Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Po návrhu zákona o referendu jsme do sněmovny jménem SPD podali také novelu trestního zákoníku, aby bylo možno nově postihovat také propagaci ideologie, která hlásá potlačování svobod, nenávist a likvidaci lidských práv. V současnosti je totiž podle českých zákonů možno trestat pouze takové hnutí. Naším cílem je, aby bylo možno postihovat propagaci nenávistné islámské ideologie. Jak k našemu návrhu zákona o referendu, tak i k námi navrhované novele trestního zákona se nyní vyjádří vláda a nehledě na její stanovisko poputují oba návrhy do poslanecké sněmovny. A jsem opravdu zvědavý, jak budou jednotlivé politické strany hlasovat. Cílem SPD je zamezit v České republice hlásání veřejné nenávisti k druhým lidem a potlačování lidských práv a svobod. Příkladem je islámská ideologie. Proběhlý soud, který osvobodil předsedu muslimské obce v Praze Vladimíra Sáňku za šíření radikální islámské knihy, totiž ukázal, že současný zákon má formální mezeru. Lze ho totiž vyložit tak, že postihuje pouze propagaci konkrétního hnutí, které hlásá potlačování svobod, ale nikoli v samu ideologii, která nenávist a likvidaci lidských práv představuje a propaguje. Soudce osvobozující rozsudek odůvodnil tím, že, cituji, soud dospěl k závěru, že salafismus, tedy radikální islám, jako takový představuje ideologii, nikoli v konkrétní hnutí, a že předmětná kniha nepropaguje žádné hnutí, pouze salafistickou ideologii. Konec citátu. A teď se tedy podívejme konkrétně na to, co je v současnosti tedy v České republice povoleno propagovat. A budete v šoku. Vladimír Sáňka se podílel na redakci a vydání knihy, která se jmenuje Základy tauhídu islámský koncept Boha a která podle českého odborníka soudního znalce Pavla Ťupka, cituji, vysloveně vybízí k nenávisti vůči neislámským vládám, což je doktrína, kterou právě šíří radikální islám. Tato kniha, Základy tauhídu, je v podstatě dokladem knihy o jedinečnosti boží, která sloužila jako takový učební text pro vahábistické hnutí, které bylo velmi radikální. Konec citátu. Autorem knihy je Bilal Phillips, kanadsko-jamajský konvertita k islámu, který byl v Německu, Anglii, Austrálii a Keni uznán vinným z šíření islámského extremismu, pročež mu byl do těchto zemí zakázán vstup. A vidíte, že v České republice navzdory tomu je tato kniha povolena a šíření těchto radikálních islámských myšlenek. A to chceme my v SPD změnit. Chceme zakázat šíření této islámské ideologie. Jako prostředek pro napravení zločinců propaguje ve své knize Phillips mrzačení odsouzenců. Mezi další kontroverzní názory Phillipse, to je ta kniha, kterou tady šířil předseda muslimského obce Sáňka, byl osvobozen, patří tvrzení, že podle islámského práva šaría není znásilněním, jestliže manžel vykoná sex s manželkou za pomoci fyzického násilí. Phillips také v knize obhajuje islámské právo šaría v oblastech fyzických trestů, tedy bičování, kamenování, utínání rukou a nohou a podobně. Dále podporuje a propaguje manželství s nedospělými dívkami pod 15 let věku, které považuje za legitimní po vzoru zakladatele islámu Mohameda. Phillips také přikazuje věřícím neislámské vlády nenávidět. V závěru knihy Phillips vysvětluje jednu ze zákonitostí islámského práva šaría, a tím je nerovnoprávnost nevěřících s muslimy před Aláhem a jeho zákony. Cituji z knihy. Obnáší to i skupinový závazek, že zavedeme Aláhovy zákony všude na zemi. A proto jsou věřící v Aláhových očích vysoko nadřazeni nevěřícím, protože přijímají své odpovědnosti, konstatuje Phillips. A vidíte, takovou knihu je legální v současnosti šířit v České republice. To je opravdu neuvěřitelné. A jak jsem již uvedl, soudce osvobozující rozsudek odůvodnil tím, že, cituji, soud dospěl k závěru, že salafismus jako takový představuje ideologii, nikoli konkrétní hnutí, a že předmětná kniha nepropaguje žádné hnutí, ale pouze islámskou salafistickou ideologii. Konec citátu. Jediný důvod, proč muslimského extremistu soud osvobozuje, je tedy fakt, že nepropagoval hnutí, ale ideologii. Šířením islámského extremismu v podání knihy předního teoretika salafismu Bilala Phillipse se druhý nejlivnější český muslim Sáňka nedopustil trestného činu jen díky tomu, že propagoval salafistické myšlenky, tedy myšlenky radikálního islámu a ne hnutí. Není to u nás doslova jako v Kocourkově?
Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají českých zmanipulovaných a prohraných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přijat se vám. Ve všem krátce daří, mějte se hezky a držme spolu.